Filmy tu jsou s námi již přes 100 let a za celou svou existenci přešly značným vývojem. Od krátkých černobílých snímků s lokomotivami a zahradními hadicemi bez střihu, zvuku a hudby, až po plně barevné 3-hodinové 4D audiovizuální orgie o modrých mimozemšťanech pod vodou. Za celý ten čas se diváci na celém světě stali svědky mnohých filmových poprvé. Třeba až v roce 2019 vyhrál poprvé Oscara film v jiném jazyce než v anglickém a jmenoval se Parazit. První použití CGI sekvence bylo ve Westworldu, první komplexní CGI animace v Tronovi z 82. a první splachování toalety zase ve filmu Psycho z roku 1960. Filmových poprvé je mnoho. My jsme se proto do dnešní topky pokusili vybrat ty nejzajímavější. A půjdeme na to hezky chronologicky. Já jsem Honza Stehlík alias Vurhor a poprvé v tomto videu vás žádám o like, pokud se vám náš obsah líbí. A teď už se podíváme na top 5 filmových poprvé. Páté místo. První polibek osob stejného pohlaví. Dnes stačí, aby se v nějakém filmu či seriálu objevila homosexuálně orientovaná osoba a internety už šílí. Pozitivně i negativně. Přitom kdysi bylo líbání mezi osobami stejného pohlaví ve filmech vlastně celkem časté. Poprvé se to stalo v roce 1921 ve filmu Děti velké revoluce v originále Orphans in the Storm. Herečky Lillian a Dorothy Gishovi se zde líbají celkem často, ale protože zde hrají holky vychované jako sestry, můžeme to svalit na to. O rok později jsme to ale mohli vidět ve filmu Manslaughter, kde vztah mezi líbajícími se ženami až tak jednoznačný není. Na první mužský polibek se diváci museli počkat do roku 1927, kdy vyšel film Křídla. Zde se dva bojoví stíhači Jack a David ucházejí o srdce jedné ženy, dokud se na konci nepolíbí, když jeden z nich umírá v nejromantičtější scéně filmové historie. Jo, bylo to ještě před zavedením filmové cenzury. Nebo se prostě kdysi lidé víc líbali na ústa a také nebyl Twitter, kde by se nad tím mohli lidé pohoršovat. Čtvrté místo. První celovečerní animovaný film. Tohle je vlastně celkem známá věc. Film Sněhurka a sedm trpaslíků z roku 1937 byl prvním celovečerním animovaným snímkem. Jistě, animované filmy existovaly dávno předtím, ale žádný z nich nedosahoval délky celovečerního filmu. A byl to právě Disney, který se na takhle náročný projekt vrhl. Jeho animované filmy poté bouraly další a další hranice a přinášely do ruční animace mnoho inovací. No, a teď ze všech svých klasik dělají live-action paskvily. Čeho jsme se to dožili? Třetí místo. První mezirasový polibek. Dnes to možná není nic zvláštního, ale kdysi byly v televizi a na filmovém plátně polibky mezi dvěma osobami různých ras velké tabu. Především ve značně rasistické Americe 50. a 60. let. Celovečerním filmu si tohle poprvé odbyl film Island of the Sun z roku 1957, který byl cíleně natočený za účelem rozpoutání společenské diskuze. Děj sleduje komplexní vztahy čtyřech rasově různorodých párů, které se snaží bojovat s rasovou a sociální nerovnováhou společnosti. Film byl komerčním úspěchem, ale rozpoutal značnou kontroverzi. A to i když v podstatě nejde o plnohodnotný polibek. Tvůrci dostali několik výhrůžek od Ku Klux Klanu, před několika kinosály se otevřeně protestovalo a v některých státech byl film úplně zakázán. Pokud bychom ignorovali celovečerní filmy, první takový polibek se objevil již ve filmu What Happened in the Tunnel z roku 1993, i když je to vlastně pouze krátká groteska. Televizní poprvé se hledá mnohem hůře. Nejznámější je polibek mezi kapitánem Kirkem a důstojnicí Uhurou v epizodě amerického sci-fi seriálu Star Trek z roku 1968. Britská televize BBC je ale předběhla, když v roce 1964 odvysílala epizodu seriálu Emergency Ward 10, kde se černá doktorka Louise Mohler, kterou hrála Joanne Hawley, políbila s hereckým kolegou Johnem Whiteem, který stvárnil postavu Gilesa Farmera. Britská společnost toho byla na ruby a protože v té době byla také dost rasistická, postava Louise Mohler byla ze seriálu potichu vypsána. Skutečně prvním mezirasovým polibkem v britské televizi byl ale ten z televizního dramatu You in Your Small Corner z roku 1962. Globálně ale všechny porazilo Nizozemsko, které mělo první mezirasový polibek v televizi již v roce 1957, tedy v tom samém, kdy vyšel i film Island in the Sun. Druhé místo. První celovečerní CGI film.
CGI, tedy počítačem generované obrazy, se začaly ve filmu postupně používat v 80. letech. V popředí stálo studio Pixar, které vzniklo ještě jako součást Lucasfilmu a soustředilo se na počítačovou animaci. Poté, co Disney v roce 1991 použil CGI na vylepšení svého animovaného filmu Kráska a zvíře, se rozhodli jít ještě dál. Spojili se tedy s Pixarem a tak v roce 1995 lidem padla sánka, když na plátnech kin viděli první celovečerní film kompletně vytvořený počítačem. Příběh hraček. První místo. První film, který vydělal miliardu dolarů. Dnes už máme několik filmů, které vydělaly více než miliardu dolarů. Některé jsou od Marvelu a celkem nedávno se Super Mario Bros. Ve filmu oficiálně stal prvním videoherním filmem, který tuhle hranici pokořil. Poprvé se to ale stalo v roce 1997 s filmem, u kterého to nikdo nečekal. Titanic Jamesa Camerona vydělal 1,8 miliard dolarů na konci jeho původního promítacího období a do dnešní doby se díky různým dalším promítáním dostal na sumu 2,2 miliardy dolarů. Ovšem, mezitím ho překonali filmy jako Avatar, Avengers Endgame a Avatar Cesta vody. Ale Titanic, ten tuhle hranici pokořil jako první. A to by bylo z dnešní topky vše. Zapomněli jsme na nějaké poprvé? Napište nám to do komentářů a u dalšího videa zase ahoj!